Takže, čauky lidi, vítám vás. Jako to bude ask, nebo Q&A, nebo říkajte si tomu, jak chcete. Já tomu ale budu říkat ask. A o co vlastně jde v asku? Ask je vlastně o tom, že vy se ptáte, prostě různými otázkami dáváte, a já odpovídám. Takže začneme. By the way, toto je můj nový koníček, který jsem si koupila. Ještě jsem tu nakupovačku nevydala, protože jsem to musela točit na mobil, protože počítač se mi nějak splašil a nechtěl mi natáčet prostě. Takže tak. Takže první otázka je... Počkejte, jestli to tady najdu. Kolik ti je let? Takže to neříkám úplně, protože jsem nechci se prostě odhalovat věk. Jako, až budu chtít, tak vám to řeknu ten věk, jo? Takže, potom tady máme nejídlo pití. Tak to je těžký. Nejídlo asi pizza nebo burger. Nejpití asi Fanta, jakože. Nebo jablkový juice. A nehejtěte mě, že prostě jahodový juice, ale on je mega dobrý třeba, chápete? Name film, seriál. Oh my god, tak to je těžký. Name film, to je asi, nebo jako, zase tak těžký to není, jo? Ale name film je asi Mezi živly, i když ho vydali, nevím, asi před 3 měsícema, nebo tak nějak, jsme byli v kině, na tom asi před 2 měsícema, nebo nějak, ach, prostě. Pardon. A seriál Mezi námi medvědy. Zase plus, no hate, já vím, že je to asi možná trošku pro malé děti úplně jako, ale nevím proč, ale prostě mě to baví. A když mě něco baví, tak mi to nemůžete, že jo, brát, takže jako, jestli vám to vadí, tak mě nesledujte. Ale prostě se mi to líbí, protože to takový docela vtipný, jako 3 medvědy prostě s různýma se potýkají ty. A asi moje nejoblíbenější postava je Leďák, protože se snaží být, protože je takovej cool a dokáže prostě všechno, jakože umí francouzsky, umí, já nevím, holubí řečí, umí hrozně dlouho zadržet dech pod vodou, umí vařit a všechno a ani moc jako nemluví a prostě je takovej cool, no. Tvůj vzor? Takže můj vzor je... Můj vzor je spoustu lidí, jo? Já prostě nedokážu to říct přesně, protože já mám ráda třeba Veru Applefield. By the way, jsem s ní už v klubu, takže jsem mega happy. Potom třeba mám ráda Packa Gaming, Mayen, Real Pinewin a takový ty youtuberky, že jo. Takže jako, ono to je takový jako těžký. Potom ještě mám ráda docela Šlejch Kobylku, Šlejch Evy. Potom mám třeba ráda ještě... Potom mám ještě ráda Šlejch Nelu a tak dále. Prostě takovýhle tady ty holky prostě. Nebo třeba Sinny Fish Garden. A jak dlouho sbíráš Šlejch? Tak já nevím, jak dlouho přesně sbírám Šlejch, ale dokážu říct, že přes rok určitě, protože já nevím, možná i přes 2 roky nebo přes 3, protože asi tak před 2 rokama, 3 možná spíš, jsem dostala od mamky kámošky Šlejch a protože její jako holky už prostě jsou moc velký na to, aby se s těma Šlejch hráli. Ale to prostě nebaví, jako nejsou zase třeba tak velký, ale prostě to už nebaví, jo. Ale to, a ona je to vlastně taťkovou přítelkyně, tak která mi dala ty koně. A od té doby jsem začala sbírat Šlejch, takže mám nějaký starý modely, ale jinak mám spíš ty novější. Jako myslím starý modely, třeba ty, co se vyrobily, I don't know, třeba v roce 2011, 2009, nějak tak, no. A
takže asi třeba 2 roky sbírám nějak šlejch, 3 možná. Takže těšíš se do školy? Ne, netěším. Kdo by se živě těšil? A ještě mi to zhoršuje to, těším se jenom na kámošky. Ale jako zase ještě mi to zhoršuje to, že moje favorite učitelka na matiku prostě musí odejít, protože je těhotná, takže musí jít na mateřskou a přijde asi tak za 3 roky a já doufám, že ji ještě na té škole stihnu. Nebo že aspoň na něco budu mít. Jo, a taky se má stavět nová škola, jakože u nás, takže jako malý i velký stupeň dohromady, jo. Takže já doufám, že bych se třeba do té školy ještě jakože dostala. Než prostě půjdu zase někam jinam, že jo, takže tak. A třeba my zůstaneme ale tam a ostatní, kteří vlastně půjdou do první třeba třídy, tak půjdou rovnou tam, nebo to ještě nevím úplně přesně. Tak a potom tady máme otázky. Kolik máš šlajch? Já jde si srandu, na tohle se mě ptát, to jsem se zase zbláznili. Takže tady na stole, rozpočítám, tady na stole mám 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 79, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131,
něco. A postaviček mám asi 6 nebo 7. Počkejte. No tak nějak 7 nebo 8 nebo 6, nějak tak, no. Pardon. A potom mám... Potom mám... spoustu jako věcí nebo zvířátek. Třeba mám 3 kuřátka, 1 zajíčka, králička, 2 ty, jak se jmenuje, veverky, 1 mývala a pár pejsků, nějaký koťátka a kočku a tak dále, no. Ježiši. Máš mě v odběrech, jo, tohle jsou otázky by the way od Emma Horst, teď jako, předtím to bylo od Schleich Sunny Nathan a úplně předtím to bylo od nějakého user GC7SSM9ID2F a teď je to právě od Emma Horst a ptá se mě, jestli u ní má, jestli mám u ní odběr, takže máš mě v odběrech. Jo, mám u tebe odběr, takže tak asi. Já kámo, nevím proč, ale já vždycky odebírám prostě všechny, který se, mně se třeba líbí jedno video od nich, ale odebírám je, protože oni to třeba potřebují. Je to prostě takový člověk, který si řekne, že jim dá odběr a jenom si vypnu zvoneček, takže mi od nich nepřichází oznámení, ale prostě máme v odběrech, protože proč nedat odběr, že jo? Každopádně... Kdo je tvůj favorite Schleich? Jako z mých Schleich je můj favorite Schleich... Já nevím, to je takový těžký. Asi Laila, nebo Vločka, nebo Elza, no. To je těžký, no. Takže tak. Bude více Schleich videí? No, poslední dobou mě moc Schleich jako nebaví. Jako, určitě zase začnu natáčet Schleich, třeba až začne školní rok, ale... Jak teď jsou prázdniny, tak mě spíš baví hrát nějaký ty hry, no. Takže Schleich videa určitě budou. Doufám. Tak, máš sourozence, jo? Mám jednoho mladšího bráchu. Máš v odběrech Schleich Nelu? Jo, mám v odběrech Schleich Nelu. Máme na sobě i Snapchat, takže tak. A to je asi vše. Aha. OK. Tak když je to všechno, tak
tím pádem už skončí video, to je hrozně, to bylo hrozně rychlý to video. Takže já bych se s vámi chtěla rozloučit, uvidíme se u dalšího videjka a mohli byste, pokud byste chtěli, abych dělala vlastně video, abych udělala video plním vaše úkoly, tak mi napište do komentářů. Jaký úkoly prostě mám plnit. Nebo já z toho ještě udělám radši shorts. Jo, takže to by bylo pro dnešek všechno, abych se chvála chtěla rozloučit a čauky!